Možná znáte někoho, kdo říká, že Český rozhlas vůbec nepotřebuje. Proč by tedy měl platit rozhlasový poplatek? Když se nic převratného neděje, může se někomu zdát Český rozhlas zbytečný. Stačí si ale uvědomit, že i v docela nedávné minulosti jsme zažívali různé krize. A tak, podobně jako si platíme různá pojištění, aniž bychom je třeba využili, je Český rozhlas pro celou veřejnost pojistkou pro krizová období. I v těch nejtěžších časech dokážeme zajistit informační servis a také například zorganizovat pomoc. Více než 20 let pomáháme spolu s vámi. Díky nadačnímu fondu Českého rozhlasu podporujeme nevidomé a slabozraké, opuštěné seniory i oběti přírodních katastrof. Ale i v klidných časech je Český rozhlas zdrojem relevantních informací. Za každých okolností nabízí široký rozsah programu. Oslovuje většinové publikum, ale nezapomíná ani na menšiny. Český rozhlas nikomu nestraní. I díky němu žijeme ve svobodné a informované společnosti. Naše slovo platí.